svým muzikálním vystoupením Pohádkový les. Dějství první doma u televize. Našel vyhozenýho u popelnic. Je, to je dívko, co je to na něm napsané? Pohádkový les, hledej bohatství. Vložte DVD do vašeho přehrávače a nechte se vtáhnout do hry pro děti i dospělé, ve které se vydáte pohádkovým lesem hledat bohatství. Tyjovka, já chci být bohatá jako královna. Pustíme si to. Jasně, najdeme poklad a koupím si vrtulník a ponorku. Jde se na to. Tak to je síla, to je lepší než 3D televize, jako v opravdovém lese. Hele, tady je kostka naházený, hodíme si. 2, tak uděláme 2 kroky. 1, 2. Kam jsme to došli? To jsme u nějaké tůně. Tamhle je nějaká žába, to je pořádnej macek. Hlavně jí nedávej pusu, nebo z ní bude princ. Brr, nemám zájem. Kdo je u tebe žába, ty lidský holomku? Já jsem vodník s rodokmenem. Víte, že nás neutopíte, pane vodník, my jdeme jenom kolem. Nechtěli jsme rušit. Brekekekeke, co tu chcete? Hrajeme takovou hru, hledáme bohatství. A vy nás teď utopíte? Já už lidi netopím. Mám tady totiž zvědavý žáby. A ty pořád koukaj. I do hrníčků pod pokličky. Furt čuměj. A to mi ty lidský dušičky z těch hrníčků vždycky utekly. Už mě to nebaví. Už to asi ani neumím. Dneska nejsou vodníci, co bývali. Lidi už umějí plavat a vůbec. Prostě dneska. Dneska jsou vodníci v těžký pohodě, jen se cachtají jak žáby ve vodě. Dělají v ní bubinky, vypouštějí bublinky, vystrkujou kebule a strašej báby.
bohatství. Brekekekeke. Bohatství je pro mě tahle ta tůň. Tam je dobře. Přijďte někdy na návštěvu. Tak jo, přijdem. Ahoj! Brekekekeke. Házíme dál. Zkus to ty. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. Kam jsme to došli? Kam zmizela cesta? Čau, komáři! Jak se tu ta země houpe? A ten smrad a bublání. Fuj, bahno, já se propadám. Já bude světýlko, tam bude nějaký obydlí. Ale to není obydlí, protože to míří k nám. A za ním je další. To musí být bludičky, chtějí nás vlákat do bažin. Thank you.
střechu tančíme si bosy. Patříš, o čem se ti nesní, bohatství jsou kapky rosy. Když měsíc svítí, budeš mít šaty z mlhy utkané, jako král. Neblázni, nastydneš. Měsíční světlo tě zahřeje a rosou z květince nasytíš. Tak to je radši řízek, hranolky a kolo. Ty do toho fort nemluv a pojď si radši taky zatancovat, naučíme tě to. Nemám zájem, hledáme bohatství, nevíte kde je? Tady všude přece. Všude, všude, všude. Už vážně nevím, pro každého je tady bohatství něco jiného. Teď zkusím štěstí já. Jsou samé skály a díry do země, tak pozor, ať někam nezahučíme. Hele, tamhle! Nejdřív to vůždí za funí, co se tam ozývá. Potom se tráva zavlní, jsou doly, tady se kope a doluje. Za chvíli uděláme dynamitem díru do támhleté skály.
prosíme návštěvníky, aby se vypli své mobilní telefony, jinak by to mohlo něco vybouchnout. My sebou žádné nemáme, co dolujete? No přece dla hokami klásné, balevné, blejskavé. Hurá! Paráda! Sláva! Našli jsme bohatství! Bohatství? Draky pro nás nejsou bohatství. Aha, a co je tady pro vás bohatství? No přece kamarádství, vidíte kluci. Jasně, kamarádství. A ne, to je bohatství. A ne ty barevné šutráky. Ty máme jenom na zahrádku, protože se nám pěkně blízkají na sluníčku a hrajeme s nima petank a bowling. A cvonkáme kuličky. Pamatujte si, děti, opravdové bohatství člověk nenajde v drákách, ani ve zlatě a penězích. Ale v kamarádství a pomoci ostatních. Ho, tady jste. Já jsem Haní, tomhle pohádkové Blaše. Tak se mi zdá, že jste došli do cíle. Všechny nástrahy jste zvládli a našli jste bohatství. Za odměnu váš náš celý pohádkový les zve na lesní tancovačku. Umíte tancovat polku? No, trochu, celkem jo. Tak to je dobře, aspoň se přiučím, protože já ji ještě moc neumím. Tak holá, holá, dejte do chodníku štíci víry, ples začíná. Čidelný polky se tu třese zem. Třese zem. Pločiňá na tanec bůh vždycky paže zem. Vedle, vedle v důni, v důni. Hodí přáda, hodíčky, hodíčky. Tude při polce v důni, v důni. Ulítli mu dušičky. Děkujeme pohádkový lese za krásnou hru i ponaučení
a nikdy si rádi přijdeme zahrát zas. To se stalo. A nezapomeňte být kamarádský. A že peníze nejsou žádné bohatství. Hej, hej, hej. A choďte hodně do lesa, i u vás najdete ten pohádku. A čtěte si knížky. A taky si hrajte. Budete si to všecko pamatovat? Budeme! Jasně. Tak ahoj! Ahoj! Dějství třetí doma u televize. To byl teda výlet, ještě mám mokrý boty z těch bažin. A já štípancem od komáru, au. Ale stálo to za to. Tisíckrát lepší, než koukat se na televizi nebo do počítače. Jasně, jdeme zazvonit na kamarády a vylákat je ven. A půjdeme všichni třeba do lesa.
bohátkovém lese pro vás hráli Klára. Andulka. Erik. Karolina. Moc děkujeme, děti i dospěláci. Doufáme, že se vám líbil náš pohádkový muzikál, který jsme vám teda přijeli zahrát až z Prahy. Já děkuju hlavně dětem, že se tady poprali s těma mikrofonama. Není to vůbec jednoduchý, oni jsou zvyklí to hrát samozřejmě bez mikrofonu, třeba někde v místnosti. Takže aby je bylo slyšet, tak tady honili ty mikrofony, někdy to úplně neklaplo, někdy to hučelo a tak. Takže ode mě, nebo od nás mají dneska zlatou medaili. Tak děkujeme, tady mají zlaťáky. Někdy s náma babne máma, jindy zase táta. Když jsem sám, tak zavolám a jsou to na to tata. Jdou za váma s písničkem na vaše netvíjata. Pep, pep, pep.